There is only my justice now. You will beg for mercy, and I will deny you. Vítám vás všechno nového dílu, mé jméno je Mitch a dnes bych vás chtěl přivítat u nové příběhové epizody, ve které si povíme úplně všechno, co víme o Kyriánech, nové rase, která nám byla představena z Shadowlands a která bude hrát velmi důležitou roli v lokaci Bastion. Tahle rasa nám byla poprvé představena s Blizzconem a vzhledem k tomu, že několik hráčů dostalo přístup do Alfy Shadowlands, kde mohli prozkoumat již od úplného počátku celou lokaci Bastion a společně s tím se taktéž dozvědět spoustu věcí o Kyriánech, tak jsem si řekl, že tohle je zatím jedna jediná rasa Shadowlandu, která je připravená na to, abych na ní mohl natočit epizodu a aby vám trošičku mohl říct, o čem tahle rasa je, co víme o její historii, jak vůbec vznikla a všechno kolem ní. Nyní už bych to však klidně zdržoval a pojďme se vrhnout přímo do dnešní epizody. Kyriáni jsou andělské bytosti, které pochází z lokace Bastion a mají doprovázet všechny mrtvé duše, jenž cestují z fyzického světa, do Shadowlands, kde mají být poté zhodnoceni arbitrem, což je vlastně bytost, která je starší než všechny jiné bytosti z celého vesmíru. A tyhle duše mají být přiřazeny do jedné ze čtyř plání existence, ve kterých poté plní svoji vlastní roli. Těmihle lokacemi jsou Revendreth, Ardenweald, Maldraxxus a nakonec takzvaný Bastion. Zatímco v každé lokaci se nachází jedna frakce, která vede úplně celou pláň a nazývá se Covenant, v Bastionu se nachází takzvaní Kyriáni, kteří mají trénovat všechny nové příchozí duše, aby se očistili od všeho špatného, co zažili ve svém životě a mohli se taktéž přidat do řad tohle Covenantu, popřípadě by se s ním mohli stát Spirit Healeri, Valkýry a nebo jiné bytosti. Z těchto bytostí se avšak první stanou tzv. Kyriánští uchazeči, ano, doslova se jmenují Kyrian Aspirants, kteří nemají žádné křídla, žádné schopnosti, které mají Kyriáni, a mají se postupně během tisícovky let vypracovat jak v boji, tak taktéž ve víře a především se musí očistit všech, úplně všech vzpomínek, které měli ze svého života. V témhle bodu se v Shadowlands dozvíme, že Kyriáni nejsou ve skutečnosti úplně tak dobří a nejsou to jenom následovníci světla, kteří konají pouze dobro a jejíž pouhým úkolem je roznášet radost a všechny tyhle věci, které jsou spojovány se světlem. Ale právě naopak jde o kult uznávající světlo, který donutí kohokoliv, jakéhokoliv člena, jenž by se chtěl přidat do Kyriánu, vzdát se všech svojich vzpomínek, i těch dobrých. Tohle je výborně znázorněno, kdy se má očistit nově nastupující Kyrián, který se jmenuje Nikolon, jenž v životě nade vše miloval ženu a nikdy nemůže zapomenout na tuhle ženu, která ho doprovázela životem od jeho začátku až do úplného konce. Tohle je důvod, proč právě z Nikolona se stane takzvaný Forsworn, padlý anděl, který se nedokázal očistit od všech jeho vzpomínek a který je nyní nepřítelem všech Kyriánů a taktéž jiných bytostí. Tohle ukazuje na to, že Kyriáni a celkové světlo není opravdu dobré, ale právě naopak všichni služebníci světla se musí buď kompletně podvolit, a nebo budou navždy zatracení. Tohle dokonce platí i pro takové bytosti, jako byl třeba Uther the Lightbringer, ze kterého se má stát právě Forsworn, jelikož nedokázal zapomnět svůj minulý život, to co se mu vlastně stalo na Azerothu, když ho zavraždili jeho vlastní učeň Arthas Menethil, a tím pádem podle informací, které momentálně známe, má Uther společně s dalším kyriánským Forswormem neboli Lysonii vést celou rasu těchto padlých andělů. Ti, co se však dokážou očistit, jsou plnohodnotní Kyriáni a mají se zapřísáhnout první Kyriánce, která vůbec existovala z celý Shadowlands a tím je jejich vůdkyně Kyrestia the Firstborn. Poté jsou však Kyriáni připraveni na svoji službu, mají dostat své vlastní jezdecké zvíře, které se jmenuje Larion a stanou se s nich, jak již bylo zmíněno, buď Spirit Healeri, Valkýry a nebo zůstanou jakožto Kyriáni v samotný Shadowlands a doprovází všechny duše před Arbitera. Bohužel s příchodem Shadowlands, což je zhruba tak rok 35 po otevření temného portálu, všechny tyhle duše, které původně cestovaly do Bastionu, jsou nyní směrovány do The Maw, což je vlastně lokace, ve které se nachází Jailer a o kterém se později dozvíme daleko více. Tak či tak, Kyriánům nyní začínají docházet noví rekruti a společně s nimi i velmi důležitá látka a ta se jmenuje Anima. Pokud jste náhodou neviděli moji epizodu o animě, tak doporučuji kliknout do pravého horního rohu obrazovky. Tak či tak, tahle anima pochází z padlých duší smrtelníků a slouží pro spoustu důležitých věcí, jako je třeba energie pro stroje, známé jako Centuriony, jen se mají starat právě o všechny nové rekruty a taktéž pro spoustu další věcí. Ve skutečnosti anima je velmi důležitou součástí Shadowlands a vzhledem k tomu, že všechny duše nyní proudí právě do The Maw, tak úplně všechny plány nějak trpí.
a mají to být právě hrdinové z Azerotu, kteří mají přijít na to, co se ve skutečnosti děje, kolik anime můžou ukradnout a především jaký loot padá z bosáků. Tak či tak, tohle by bylo všechno, co si můžeme říct pro dnešní epizodu, já doufám, že se vám líbila a myslím, že si můžeme bez jakýchkoliv problémů vrhnout na outro.